Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny. A dneska se podíváme na druhýho Green Arrowa ze znovuzrození hrdinů DC jménem Ostrov starých ran. Ale první díl, nic jsem od toho nečekal a byla to bomba. Byl to jeden z nejlepších komiksů z celého znovuzrození. A tohleto dělají stejný lidi, čili scenárista Benjamin Percy, Otto Schmidt, Juan Ferreira, stejný prostě výborní kreslíři, takže jsem se na to hodně těšil. A co se sakra stalo? Tohle to je naprosto, ale naprosto příšerný. A vůbec jako nevím, kde se stala chyba. Už také jako první náznak, že něco asi není v pořádku, je, že tady nemáme jeden dlouhý příběh, jak většinou v těch knížkách bývá, ale tři kratší. A že jo, když máte tu moderní sešitovku o 20 stranách, do toho tam potřebujete mít nějaký jako cool akční scény, ideálně velký dvoustránkový panel, nebo aspoň celostránkový, tak už vám ten jako prostor na ten příběh a na ty postavy zase jako kolikrát nezbývá. A je prostě celkově mnohem těžší dneska napsat krátký příběh na jeden, dva sešity, než jeden přes celý book. No a Benjamin Percy to úplně nezvládá, nebo začíná to příběhem, který se točí kolem Emiko Queenové. Ten je asi z celé knížky nejlepší, kdy Emiko je nevlastní ségra Olivera Queena a pokud jste četli první díl, tak víte, že ona tak jako lavíruje mezi svým bráchou a mezi matkou, jo? Kdy každý z nich stojí na opačné straně zákona, ona se nechce zdát úplně žádnýho z nich. No a přemýšlí, jak by mohla matce pomoct po tom, co se stalo v jedničce. A je to fajn, jako Emiko je taková jako mean cool hit girl, že jo. Prostě malá holka, která nakope zadek všem těm největším bosům. Tady dokonce vyráží do Japonska. Protože když vám nestačí američtí gangstři a dáte tam jakuzu, tak je to hnedka o 20% víc cool. No a docela hezky se tady pracuje s charakterama, ty postavy se někam posouvají a čte se to fajn. Ale, ano, má to první ale, jsou tam vlastně jakoby dvě příběhové roviny, jedna kolem té matky, jedna kolem Olivera Queena a to kolem Olivera Queena je docela příšerná. Tady jako je zápletka jako z debilního komiksu ze stříbrního věku, kdy někdo na místní vysoké škole prodává studentům hodinky a ty hodinky z vás vysávají život. A aby z vás nevysávali život, tak musíte chodit k místnímu zlému hodináři. Já to jenom řeknu nahlas a už se směju, ale zlý hodinář vám je zase natáhne. No a pak jako v jedné chvíli zajme Olivera Queena, přiváží ho ke stolu a spustí nad ním veliké zlověstné kyvadlo. A já jsem se chytal za hlavu, říkal jsem si, ježišmarja, co to je? Tohle prostě je komiks z nějakého, já nevím, roku 2016, 2017, jako... Ne, tohle by i v těch 60 jako možná bylo trošku moc. No a pak je tady trošku horší věc a to je jakýsi jako levicový aktivismus, nebo jak to nazvat. To je problém celého druhého Green Arrowa, že jo? Green Arrow, už jsem to říkal minule, je postava, která si na tom levičáctví trošku udělala kariéru, že on bojoval Oliver Queen za životy těch nejchudších, takže se stavěl třeba na stranu, já nevím, černochů, bojoval proti drogám. No a Benjamin Percy by asi jako strašně rád napsal podobně jako relevantní komik, kde by Queen řešil společensky palčivé otázky, jenže nevěděl jak na to. Poslouchej, pejsku, jak se píše takový komik se sociálním přesahem? To nic není, říká pejsek. To je lehké, to já vím, jak se takový pořádný komiks dělá. To se do takového komiksu dá nějaké palčivé společenské téma a hned bude nejlepší. No a když jich tam dáš aspoň 5, tak bude 5x tak dobrý. Takže tam háže ekologii, původní americké obyvatele, zlé korporace, hodného muslima, který usiluje o jako světový mír a spoustu takových věcí, který v tom komiksu vždycky jako působí jako pěs na boku, kdy jede ten příběh a pak se něco vynoří a jede to dál a já jsem z toho měl vždycky pocit, že v tom komiksu je to jenom proto, aby on si mohl udělat jako fajfku ze svého jako sociálně relevantního seznamu. A pak by nazbíral body a mohl si říct, mám bingo. Hele, úplně úžasný příklad je 7. sešit, který se nám odehrává v Seattlu a máme tady protesty dřevařů. Seattle je podle toho, co se tady dočteme, dřevařský město. Je tady prostě silná tradice jako lidí, co pracují se dřevem. Dědečkové byli dřevorubci, otcové jsou dřevorubci, my jsme taky dřevorubci. No a teďka se v místních lesích uhnízdil nějaký puštík a vláda řekla stop, už se to kácet nebude a 40 000 lidí přišlo o práci. 40 000 lidí, to není jako úplně málo. Jsou samozřejmě naštvaní, protože nikdo teďka nechce zaměstnat, jsou na dávkách a tak šli protestovat do ulice. A holce to trošku vyhrotilo, že jeden jako dřevorubec vzal motorovku a pokácel strom a zhodil ho na, co to je, Úřad pro správu přírodních zdrojů. Fajn.
udělal něco blbě, tenhle ten dřevorubec by teda asi zasloužil jít do vězení. Ale je tady prostě důležité jako nebo vážný sociální problém, který by se měl nějak vyřešit. Nemyslím si, že to je úplně něco, co by měli řešit superhrdinové, ale dobře, jak si s tím poradí Oliver Queen? Oliver Queen, který má jako hromadu společností a mohl by teda vytvořit nějaká jako pracovní místa pro tady tyhle ty silný chlapy, tak jim řekne, hledám tu vzteklý bílý upocený buranský fašisty. Neviděli jste tu nějaký? Čili OK, vy jste přišli o práci a jste fašisti, protože protestujete. Načež vezme Vogo šíp a trefí toho dřevorubce s motorovkou jako šípem do ruky. Protože proč ne? A je to jednostranně rámovaný tak, že to, co dělá Oliver Queen, je strašně super. Což není. Jako, sorry, Benjamin Percy, tohle není super. A to, že člověk přijde o práci a jde protestovat a ty mu budeš nadávat, že to je bílej buranský fašista, tak to není super. Jo, jasně, člověk, co zhodil jako strom na barák, tak to přehnal, ale to je jeden člověk z davu. A těch věcí je tady víc, no. Pak je druhý příběh, kde se nám Oliver dostane na ostrov, je to ten tajemný Arrowovský ostrov. Pokud jste četli komiks Green Arrow rok 1, tak tam Oliver Queen ztroskotá na ostrově, kde se vyrábí a pašují drogy a on všechny ty pašeráky porazí. V tomhle komiksu se Oliver Queen s Black Canary a dalšíma dostane na ostrov, kde se vyrábí drogy, na úplně ten stejnej, a zase ty pašeráky porazí. A je to tam ještě dělaný fakt jako tak strašně hloupě, že tam je Indián, ten nejhorší postava v celém tomhletom komiksu. Tohle je Indián, který by úplně všechno nejlíp, je naprosto geniální. Využívá alternativní zdroje, jak už mi tady popisuje. Tenhle ostrov byl jako moje laboratoř. Postavil jsem přílivové turbíny, které dokázaly pohánět celé město. Skřížil jsem mořské řasy a stromy tak, aby mohly fungovat jako fosforeskující pouliční lampy. Ale kvůli devátému kruhu jsme teď zadlužení otroci, jo, protože tam přišli záporáci a samozřejmě tady tenhle ten utopický ráj zničili a začali tam dělat drogy. No ale Oliver Queen mu chce pomoct, ale furt je to ten jako zlý bílý muž, který přišel od někak z Ameriky a bude jim tam dělat bordel, protože oni jsou ti hrdí původní obyvatelé a ježiš, to se nedalo číst, to bylo hrozný. Nevím, jestli to má být jako nějaká narážka na americkou zahraniční politiku, že když někam přijde Amík, tak to tam všechno půjde ještě víc do kopru, ale nevím. O co se tady vlastně měl Percy snažit. No a když nám tato dějová linka na ostrově skončí, tak se jako hrdinové potřebují dostat zpátky do civilizace. A najednou se ty Vogo dozvíme, že Queen Industries celou dobu dělali na nějakém jako osmém divu světa. A to na moderní podvodní železnici, která spojuje Seattle se Šangají. A je kolem toho velký halo a právě je v provozu nebo právě je na cestě první jako vlak, ve kterém jsou všichni světoví diplomaté, mají tam takový jako summit a prostě globalizace spojuje se svět, bude to teďka všechno úžasný. A nějakýho důvodu tenhle ten vlak, jako po kterém by měli přenášet média a všechno, si zastaví u tady toho ostrova, aby naložil pašerákům drogy. A Oliver Queen do něho nastoupí a odjede si do Seattlu. A samozřejmě v tom vlaku se něco stane a je tam jako další dobrodružství, který je opět hloupý a nedává moc smysl. Ale to tady po té lince s ostrovem a po té lince se zlýma hodinkama už je fakt jako to nejmenší. Že Green Arrow, ostrov starých rán, je fakt něco příšerného. Juan Ferreira a Otto Schmidt se sice snažej, ale moc s tím scénářem se jako nenadělaj. Nemůžou tady kreslit takový cool věci, jako v těch předchozích knížkách. Není tady žádný prostě pořádnej souboj, kde by Oliver využil šípy. Spíš jsou tady jako sem tam nějaký jako rubačky, které bývají vykreslený pěkně, ale nečekejte žádný takový velkolepý scény a žádný takový jako hrátky s panelama, jako byly v předchozích knížce, no. Takže ostrov starých rán za mě teda fakt jako ne. Uvidím, co přinese třetí knížka, jestli se zvedne laťka, nebo jestli půjde Benjamin Percy dál tady, co s cestou budu se snažit dávat do komiksu jako sociální témata, i když to jim nerozumím a vlastně vůbec to neumím. Je tam tuda nelogičností, na které určitě narazíte, když to budete číst. Jsou tam špatné postavy. Celá Black Canary, která byla v té jedničce docela zajímavý parťák, tak tady tak jako za ním pobíhá, snaží se občas jako přesvědčit Olivera Queena, že to, co si jako myslí, není úplně to nejlepší. Jsou tady mezi nimi docela příšerný dialogy, bych taky mohl nějaký najít. Tady je úplně krásný případ, že jo, vztah mezi mužem a ženou by měl být jako rovnocenný, na tom se asi zhodneme. A Oliver Queen nemůže jít pozadu, Oliver Queen to musí echt vypíchnout, že on je ten rovnostář, takže tady říká v závěru sešitu Black Canary, řekl bych, ať jdej za mnou, ale takhle náš vztah asi nefunguje, co? Nikdo nikoho nenásleduje, my pracujeme společně.
Ještě než se s váma rozloučím, tak jenom nechci, aby to náhodou vyznělo tak, že jsem proti tomu, aby komiksy řešily nějaký společenský nebo politický problémy. Ať je řeší, ale ať je řeší ve chvíli, kdy to pomáhá příběhu, kdy ten autor má co říct. Když se podíváte třeba na X-meny, God Loves Man Kills, který vyšly v nejmocnějších hrdinách Marvelu, tak tam Claremont píše výborný komiks na téma jako rasismus. Jo, a fakt jako to je problém, který superhrdina nevyřeší tím, že přijde k záporákovi a praští ho. To je něco zakořeněné ve společnosti. Takže se to tam řeší dialogem a řeší se to tam skrz jako obyčejní lidi. A funguje to. A tady ty problémy se prostě v tom komiksu objeví jenom proto, aby mohl Percy říct, já je v tom komiksu mám, ale nijak je neřeší, nebo je prostě řeší naprosto hloupě. Že to mě vadí a to mě fakt jako nebaví číst. Bohužel se to jako objevuje v současné době docela často. No, už to tady nebudu rozebírat, díky, že jste se koukali a komiksu zdar.